Já mám tlumočit normálně, to jsem předtím... Hej, prej si kapka vody na poušti, projí její žíznivý srdce. Aha, tak to nic. Teď to uložím, ale evidentně předtím jsem si myslel, že tohle jsem udělal, protože pak mi to zobrazovalo prázdný. Ale teďkom už to není prázdný. Sakra sedmičku. B, C, D. Ještě tak umět abecedu, že? Tak hele holka, máš mu vyznat lásku, já mu to přetlumočím. Já jsem měl klikat. Já si tady nebudu moc to zrychlovat, protože ta hra je pak silně nestabilní. Jo, teď tady mám tlumočit normálně. Hej, prej... Tak fajn. Má to něco společného s tím, že přeskakuju zároveň dvě liny naraz jedním kliknutím. Ale Tak fajn. Zdálo se mi to, nebo byl Honza Majer na chvíli nahoře na obrazovce? Zrovna teď není... Zrovna teď není... Ale Tohle je docela brutální zásek. Já už jsem se nad tím zasekl docela dlouho, asi de facto. Se můžu podívat za tím dětkem. Já mám tu košku. Ta hra by byla tak dobrá, kdyby fungovala jak má. On možná musí být bezvědomý tam ten... LP7 CD. Zrovna teď není o čem. Je to ten zásek? Já si pamatuju, že nějaký podobný zásek tam byl, že on to pak kazí ten mezi nima nebo něco. Nech toho. Proč? Je sranda, ne? To jo. Nemůžu někam jít? Teď můžu jít. Hra mi to nedovolí. Game. Kill timer in timers failed. Attempt to release new text not owned by Cal. Tak dobrý, no. Ukázat všechny bugy tyhle ty hry, všechny. Kde jsem byl tady. Nemám kamínek. Tady ta hra je tak šíleně nestabilní, fakt. Proč? Je sranda, ne? To jo. No. Tak, jedno Mississippi, druhý Mississippi, třetí Mississippi, čtvrtý, pátý. Doufám, že se vyčistil mutex na časování, jak to šel do křiva náhod. Tak, ten je dole. Problém je, že tady teď je v ten moment tak hra v tak nestabilním stavu, že já nevím, kam všude se zase dostanu. LP 7 EF. Teď to zkusím. Tady to nesmím uklikávat. Já jsem za Silvestrem a je do tebe celý blázen. Máš mu vyznat lásku, já mu to přetlumočím. Hej, prej si kapka vody na poušti, projí její žíznivý srdce. Aha, tak to nic. Jo, už je v pořádku mezi tím. Zrovna teď není o čem mluvit. Já všiml, tady to je pohřební tata, to je nahoře, toho jsem si předtím taky nevšiml. No nic, vypadá to na návod. Tak jsem začal číst návod a hned v první větě je, že mám udělat mezihru s pianem, že mám opakovat po pianu tohleto. To jsem vůbec nevěděl, že to, já jsem totiž myslel, že ten první tón, co se tam naklikl, že jsem ho klikl já, protože jsem tu samou chvíli klikl. Jenom nebyla vidět myš. Moc fajn. Jako, dobrý no. Tak to zachytávat prosím. Takže to je hned první větu návodu.
Jsem neto. Mezihry, to, že to ta hra je extrémně nestabilní a technicky nedořešená, je první věc, proč jsem tady tohleto nikdy nedohrál. Druhá věc jsou mezihry. To, třeba tohle. Takže. Píp, píp. Píp, píp. Píp, píp. Píp. Čím je to napájený tohleto? Píp, píp. Kurva. Píp. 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 Tyve, ne. Ne, já už to dál nedávám, prosím, ne. Pravo, levo, dobře. Píp. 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 Už ne, prosím, ne. Vlevo. Uprostřed. Pravo. Levo. Vlevo. No. Dole. Uprostřed, prosím, poslední. Ne. No. Tohle už asi možná nedám. Jaká byla ta poslední? Blbě. Tak, skvělý, znova. Ano, co tohle? Musím dát. Pojď. Tady to dělá, tady. Tak, tady. A pak dvě, jo, takhle. Jo, tak, víš co? To nějaký buk. Pojď se. Už to tady, to se mi dá ročku. Tak, zbývá jako něco pět, tak. To pojď, to dáme si, to se mi dá. První černá, třetí černá. Pravou sekčany. To se nějaká ruka tohle. Protože jsem pěkně zamýšlel. Jen první černý, třetí černý, pravou sekčany. První černý, třetí černý. Takhle. Pravo první občany. Pravo první občany. Tohle je 4. Tak, to dělám. Teď jsme vyšli. Tak. Vyšli. Tak, 1, 2, 3, 4 další. Zároveň 5. 1, 2, 3, 4. Osmčana, 6. Tak. Co se vykonuje? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady, na levo budu občany. Ty takhle se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prosek první občany. Tohle je 8. Až to se vysloužilo. Na nás.
Co se nám vyhodí zase tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne. Když mám to bylo tady. Kurva, tady vole. Ne. Tak. To jich fakt bylo 8, to jsem xkrát byl u toho. No, teď se tam něco napsalo, ale bylo to přeskočený a nepřeskočil jsem to já, neklikl jsem. Neměl jsem ruce ani na myši. Takže to byl tou hrou. Počkat, okamžitě uložit hru, okamžitě. Uložit hru. Po tolika a tolika pokusech, já tady natisnul snad hodinu, ne, nevím, šílený. Fajn, nemůžu psát na alfanumericky, zase nevím proč. No a tohle tímhle už dneska končím, no ještě to seberu. A hele, co si tam bylo? Fajn, to je ten náhrdelník, nehotový náhrdelník. Já ho zkusím dát nejdřív předat nehotovej, třeba to bude jiný dialog, vlastně to můžu dělat teď pro jistotu, protože pak na to zapomenu samozřejmě. Hop, hop. Tak, když ho zkusím předat jako nehotovej. Podívej, našel jsem tohle, není to tvoje? Co? Že jsem našel tohle, není to tvoje? Je, ale to není to celé. To má být pět na šňůrce. Přinesne, až to bude celé, jo. Jo. To by byl dialog navíc. Perla k perle, hezky jedna vedle druhý. To jsem zvědavej, co z toho vznikne. Podívej, našel jsem tohle, není to tvoje? Co? Že jsem našel tohle, není to tvoje? Je, ale to není to celé. To má být 5 perel na šňůrce. Jo, 5, Přinesne, takže až mi to ještě bude furt jedna celé, jo. chybí. Jo. Jediné, co mě napadá, je ten rybník. No ten asi teď nic nemám. Ale to bude zase návod, protože takhle se asi nikdo nedostane. No tak, nemůžu dát dolů myš. Nemůžu ji dát dolů. Prostě se sekne. Jako kdyby to byl dolní okraj obrazovky. Tohle je úžasný. Takže já musím jít nahoru a pak dolů. To je retardovaný. To by byla všechno tak dobrá hra. Kdyby se z toho odstranili ty mezihry. Všechny ty chyby, kde to neustále padá, blbne a tak dále. Tak dobrá hra by to byla. Humor je skvělej. Tak a hned pro dnešek už asi končím, protože já mám tady z toho skurveného klavíru náběh na mrtvici. Mimochodem ještě takhle vypadala ta výsledná, co jsem měl popsaný. Neuvěřitelné. Fuj.
A tolikrát jsem byl před tou 8, jsem to pokurvil těsně před tou 8, myslím, že jsem byl na 7 a pokurvil jsem to prostě jedno předtím, jako neuvěřitelný, fuj, hnus, ble.